Sednout si například do trávy a se svým notebookem surfovat po oblíbených stránkách a ještě k tomu vyhrát zajímavou cenu, tak to je léto na Praze 8. Více jak 600 respondentů se zúčastnilo ankety o stavu užívání bezplatného internetu na Praze 8 a mnohé informace a náměty byly pro vedení radnice více než přínosné. Během této ankety nám uživatelé internetu zodpověděli technické otázky, které nás zajímaly ohledně poskytování služby, to znamená kvalita připojení, rychlost připojení a zároveň v této anketě měli možnost vyjádřit i nějaké svoje nápady, náměty pro zlepšení fungování služby do dalšího období. Tři vybraní účastníci ankety získali od starosty městské části Praha 8 Jiřího Janků a předsedy Komise pro informatiku Josefa Slobodníka upomínkové předměty. Projekt ePraha 8 vznikl v roce 2009. Začali jsme pokrývat postupně území městské části Praha 8. V současné době máme 27 přípojných bodů na celém území městské části. Pro někoho může být překvapením, že většina uživatelů, kteří se zúčastnili ankety o bezdrátovém internetu na Praze 8, byly ženy. Samozřejmě vyplnila jsem všechny otázky, zejména jsem teda ocenila, že ta možnost tady na Praze 8 toho připojení je, vyplnila jsem důvody, proč se připojuji přes toto připojení a samozřejmě oceňuji to, že právě jízdní řády, stránky městského úřadu a tak dále můžu kdekoliv bezprostředně vlastně získat a jsou dostupné i prostřednictvím mobilního telefonu. Nápad je to úplně skvělý. Zvěděla jsem se o tom vlastně od kamarádky, která už taky chytala hned takhle venku na hřišti. My jsme s tím naprosto spokojení. Právě jak už jsme říkali, když sedíme venku, tak si můžeme... Děti si hrajou, my si vyřídíme, co potřebujeme. A nejen maminky na mateřské se mohou těšit na internet zdarma. V září budou spuštěny další přípojné body v ulicích Katovická a Zelenohorská. Pro Televizi 8 Jiří Vítek.